Levče, prosím tě, co tady děláš? Sekám ovoce. Já nakupuju a ty co? Sekáš ovoce? No to snad není možné. Pojď se podívat, co jsem koupila. Počkej. Tady můžeš sekat, hele. Dívej. Aha. Lepší, viď? Lepší. Čo? To je co? Hele, ty můžeš sekat ty citrony. Ukáž. No a mají úžasný nože. Takže mají můžeš nože? Sekat. Jo, mají nože, ale fakt jako, fakt super. Ty mají nože. Evičko. No, ty už jsi si vybrala jeden nožíček, vyves, viď? Počkej. Poslouchej, no tak si vy... Aha, ten největší, počkej, nehybej s tím, sundej si to nahoře. Jo. Tak, a teď, Evi, když jsi tak dobrá v té hře, tak jsem na tebe zvědavá v reálu. Teď ti budu házet ovoce a ty ho budeš prostě ve vzduchu sekat, jasný? Aha. Tak pojď. Takže, jabko letí, připrav se, 3, 2, 1, teď. Když ty budeš sekat meruňky, jo, tak to jsem na tebe zvědavá. Počkej. To jsem na tebe zvědavá. Vyves, pojď. Tak pojď. Yeah. Tak, sundej si to a jdeme, jo? Aha. Ah, do... Tyjo! A šlo to i s tou peckou. Tobě dří má talent. Ale mango ne, Evo. Mango, jo. Ah, počkej. Pojď mi ho hodit to. Ještě jednou. Je to krásně voní. Evo, ne. Jo! V žádném případě. Alice! Evo! Ah. Evi, já si to chci zkusit taky, prosím. Fakt? Evido! Jedem! On je sladký, ještě výborný. A nemáš ještě něco s čokoládou? Chcem kopat ty poplatky? No.